Předloni jsem, pokud si vzpomínáte, tady uváděl Felixe Slováčka takovou básničkou, řekněme. Středního vzrůstu si, Felixi, avšak když hraješ Velixi. No a po loňské Lucerně mě několik kamarádů přímo vytklo, že jsem tohoto básníka saxofonu, tohoto Shakespeara vibrát a tremol, uvedl jen tak v obyčejné próze. Tak toho já se letos vyvaruju. Pozor, dopouštím se poezie. Když přijde Felix se saxem, neklidný náhle nějak jsem. Já totiž vím, že dívčí oči náhle se ze mne na něj stočí v obdivu čistém, ryzím. Slováček přijde, tak já mizím.